Stalo se ti při natáčení někdy, že jsi měla reálný orgasmus? No, na začátcích, ale teďka už to vnímám jinak, takže ne, už se neudělám. A dokážeš takhle z fleků zahrát orgasmus? Že bychom ti tady teďkon řekli, ukaž nám, jak to vypadá? Jak se to hraje? To nebudu dělat na kameru. tady na to ne. to je takový jiný, když vlastně vy nejste lidi z produkce, že jo, jako z pornobranže, takže ono to je takový jako jiný. A tak my jsme ti na sebe taky neřekli spoustu věcí. Tak mi zavřeme takže... oči, když tak, jestli chceš. Jdeme v pohodě, tak mu zahrál orgasmus. No. Tak není tady někdo? Tak jdem na to, tak teda. Takže musíme pomaličku, já takhle. Aha, počkejte, tam jde někdo na kola. Jde do kopce, ten je rád, rád. Ten je v pohodě. Aby nenaboural ten to tam zase. Ten dělá to v podstatě do toho kopce, víš teďko. Tak jo, takže takhle. A prostě tak nějak, no. A taky se ti stalo někdy, že ses přitom začala smát? Jo, už se mi to párkrát stalo, takže jsme to museli přerušit, tu scénku. A tak ono to přijde hrozně vtipný. Já hraju orgasmus a všichni na tebe koukají. A prostě to je takový divný. No a nechybí ti to potom doma teda? Že tam vlastně jakoby máš to soukromí, nebo to je fakt no, něco úplně jiného? Jako? To je fakt jako úplně něco jiného v práci a v soukromí. Tak v práci jako tam jenom roztáhnu nohy a jako bez citu, bez ničeho přijedu domů, tam je to taky úplně jiný, tam už je to s citama. Jasně, takže v práci tak jako by si zčetla časák u toho v podstatě.